Čau, když lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. Ahoj. A my vás vítáme u dalšího pokračování z hry Brawl Store. Lidi, máme tady čínský novej buvol. Bu, je kravička vole. Konečně můžu říct vole, ale přitom říkám buvole. Buvole rok novej. Máme tady buvolí rok čínský a brovku nám dalo, Barunka říkala, free boxku. Co si myslíte? Váře padl. Steam megaboxky, tak mi to ukáž, Baru, co ti padlo. Padnul jenom moje džín, já vám to tady prostřihnu. Jak normálně dobrá, vždycky z té freeboxky to padlo. Tak já doufám, že budu mít stejný štěstí. Jinak lidi, pokud jste nový, budeme rádi, když tam hodíte odběr. Zkuste na brálku 800 lajků, dávám 500, to dáte, tak zkuste 800 teďka. Tak jo lidi, hele, já tady mám i nějaký piníky, 168 koníků, to si Barunka už brala. A pak je tady ta megaboxka volná, Barunce, jak jste viděli. Jo, padlo to. Prostě to padlo. No nic, já si beru free. Pojď, dej mi ty. Stejně to nepoužívám, ale chci ty. To bych si chtěl dát, lidi. To nechtěl dát ani ten blbej označek prostě. Tak lidi, a teď mi hrozně držte palečky. Barunko, ty mi drží, že? To by tam padl ten džin. Prosím, kdybych měl stejný štěstí, vůbec se nebudu zlobit. Tři dny to tam ještě je. Dneska nemám žádnou kouzelnou vílu, nic. Dobrý, zkusím to bez kouzelný víly. Proč zase bára? Tati, nezlob se, ty jsi taky vždycky teďka poslední dobou dostával, tak jasně. Se to teďka otočil ke mně. Tak to je hrozně super. Co tady ještě velkýho, krásného, nejkrásnějšího? 350, jo, to mi Varuška říkala, lidi. Varuška má na výběr, ona má ušetřený nějaký gemíky. A může si koupit buď tohle mytického broulírka, tam ona by měla koho? S tou kouzelnou hůlkou, jak se jmenuje? Byrona by měla, a nebo může mít, já tady mám taky speciální oferky, Crowa, a nebo ty tam máš Sandy ještě. A já mám tady speciální Leona, no, ale já ani nejednou nemám, no. Takže v příštím videu Barunka by mít dalšího brojlírka. Akorát si musí rozmyslet, jaký ho chce. Jo. Taky bych si chtěl umět vybírat. Těžký. Jaký ho chci prostě. Těžký. No nic lidi, já tady mám ještě ale určitě našetřený nějaký bedínky, protože já pomalinku a jistě se blížím. Jesk. Mňau mňau pejskovi. Mňau mňau, to není mňau mňau. Tak jdeme, třeba mi tady padne aspoň něco. Prosím, Barunce říkal? Dneska padlo něco. Dejte mě, nope. No. Dejte mě, no. prosím, no. Prosím, smutně koukám, co nejvíc umím, prostě. Prostě, psí oči. Kočičí oči, prostě. Ale to vždycky si myslím, jak je tam to žlutý, prostě, že mi padne něco krásného, ono to vlastně nic. Ne. Ne. Taky by mohli by za to žlutý něco dávat, prostě? Mohli by, ne, co lidi? No. Mně ne, ale to prostě. Tam bonus. Lidi, přeskakuju, ty si nechám si je. Proč? No protože jí chci přeskočit. Hele, gemíčky, můžeme zase šetřit na další ten. Brawl pasíček. Ne. A ctiletých malinka, teď vždycky mi padalo něco. Neříkejte, že nic. Dvě prostě. Oh, bože. Ale blížím se k tomu mňau psovi, takže. Víš, co ti dělám? Pořád ti držím palce. Já vím, já to taky. Lidi, já viděli jste to, co se teď stalo? Tohle si nechám. Viděli. Jdeme nahoru, jdeme do horní lajny, padl mi. Ještě jednou, vyndejte gadgety, bravko. Já jsem byl úplně tak rychlej, že jsem si nevšiml, že mi tam svítí. Ale zase to byl gadget, takže bych z toho byl akorát smutný zase, že mi nic nepadlo. Tak ještě jsem si toho nevšiml, jo, takže mě to ani tak nepřekvapilo. Tady zase. Tu hru úplně miluju. Děkuju, že jste někdo vymyslel takhle geniální dobrou hru. Taky. Ne, že tohle nemůžu to vidět. Jdeme na to, mám tady dvě mega. Dobrý, už jsi řekl mega. Lidi, je normálně, bych chtěl v jednom natáčení tři zelený nesmysly. Ano, je to asi možné. Asi jo. To dáš. Jak? Nevím jak. Tak lidi, je to opět tady. Třetí zelený nesmysl ve otevíračce. Miluju to.
to zvlázně. Ej, nikdo nekoukej to. Nevadí, máme tady ještě jednu. Představte si, že tady taťka no, nikdy takhle nebouchal do židle. Nikdy se to nestalo, dobře? Ne, ještě jednou, dobře? Nikdy se to nestalo, lidi, nikdy. Lidi, proč? Proč já dneska čtyři zelený nesmysly? Můžeme tady jde vysvětlit, proč? Co když to nebude? Čtyři zelený nesmysly. Ty klikni, pojď. Nebo, ne. Drž tu pěst. Ne. Ne, já jsem klidnej lidi, mě to vůbec nevadí, je to prostě jenom dobrá hra. No nic, tady aspoň budeme, blížím se. No nic, Barunko, já se podívám, koho mám nejslabšího a zkusí si jedno džiníčka, ne? Ale já mám Emsku. Tak dáme dvíčko. A jdeme na to. Ach jo lidi, čtyři zelený nesmysly a báře ze zdarma boxu padne panáček, ty. To prostě nevymyslíš. No nic, jdeme. Doufám, že si splavíme náladu s poděnou výhrou. Tak jo, já jsem to nikdy nehrál, takže To se nic neděje, když prohráme. Prostě dáme si jednu hru, ať vyhrajeme nebo prohráme. Jak jste mi to říkal, že mám s ní střílet na dálku, že je účinná. Ok, dobře, už si na to pamatuju. No, asi Jin taky, Ježíš, je má dva blázny. Dobře, jo. Tady bychom se možná mohli, ale on má někdo psát tamhle. Hav. Ale schováme se tady a počkáme. Oni půjdou. Ježíš, oni jsou tady nápojíčky. Teď nevím, jestli pro něj dojít. Ne. No, ale on pro něj půjde tamhle ten search a můžeme, hele, jdou. Jdem. Oho, moc lidí je tady. OK. Tak to bylo tak 5-1. No, doopravdy, tam šli úplně všichni prostě. My si vybrali nejblbější místo, prostě co existuje. Ty jo. No nic, zkusíme to ještě jedno, protože tohle to se nám nepovedl prostě. Ale nikdy se to nestalo. Ne, okay. já jsem smutný z toho, že mám ty čtyři gadgety, no. Tak aspoň ti nebudu. Já teď jsou. Proč jsme se neskoumali v téhle trávě, která tady je úplně mega trávy? Tak jsem nikdy neviděl tolik trávy. A jsme v nejhorším. To jsme, ale já jsem stejně rozhozený. Lidi, já jsem prostě rozhozený. Já jsem prostě nejvíc rozhozený, co to je. Jessinko. Gulíček tady na mě kouká. No nic, musím se trochu soustředit. Kámo, co ty tady jako jdeš dělat stoupání? Tady teďka to se to tady vymyslel. Kámo, nevím, jestli to nevím. Já, on mě hodil mega největší ten. To nevím. Viděli jste, co po mně hodil obrovský mega ten? Ještě jednou. Tak jo lidi, já jsem fakt smutný. Ne, lidi, dobrý, musím to hodit za hlavu. Lidi, napište, první hru jsme prohráli, nevadí. Napište, Tno je nejlepší hráč. Když na celém světě. Kdybych jsme si zahráli Farming Simulator a stavím kombajn a tady takhle budu jezdit a budu tady sklízet. Třeba to je zábavnější, než že panu Tno padne panáček prostě. Ne, dobrý, jdeme, soustředíme se, musíme se soustředit, Baru, pojď, musíme to tam zarašovat. Sakra, tady zrovna jsme úplně na tom nejhorším místě, koukám. Blázně, tam ne, nikdo tady má psa a bacha, ty nesnáším ty psy. Já už ho chci taky, jo. Tak díky, můžu si proto. Tak, bacha, je naspeedovaný. Dobře, pěkně, Baru. Pěkně, bereme, dojdi si pro nápoj. A to tady zkusím krejt. Bacha, další pes, ježíš, kolik je tady psů. Jedu sem. Jdíte. Bacha má nápoj, vrať se ke mně. Klidu. Teď, počítaj schovat, aspoň malý, dobrý, aby aspoň by neměl musel mít takovou sílu. Okej, to nestihne, už to nestihne, aby nás dostal. Teď mi to tady obkroužíme. A pojď mi pomoct teď. Dobrý, ne, pojď dolů, ty, fuj. Zkusíme dostat toho jeho kámoše, protože ten je nulovej. Tohle, přesně tak, tohle. Au, ježiš, on má ten ostrkovačku. Dobrý, chtělo by to, aby se nám tady objevil nápoj a máme to vyhraný hodně. A jestli prohrajeme, tak ne, on šel úplně za. To nevá, je to jedno, když prohraješ, seš pořád nejlepší hráč. Nevadí. No. Okay, klidu. Pojď, musíme teď tady ale asi dolů. Zabil jsem ho? Ne, kolik musí stát? 8.
Lidi, já, mě to dneska nejde, já jsem z toho fakt smutnej. To nevadí. Že mi nic nepadlo prostě. Ani nedokážu vyhrát prostě. Neboj. Jednak snad příště. No nic lidi, já si děkuji, že jste se dívali a napište mi, jestli někdo má z vás taky takovouhle smůlu jako já. Tak jo lidi, mějte se krásně. A mějte se krásně. Čau. Ahoj. Tak to je smůla.